Tak reprezentace hrála zásadní roli v té mojí kariéře, protože, co si budeme povídat, je to prostě taková výkladní skříň. Ta reprezentace, vlastně člověk může hrát za klub. Já měl třeba to štěstí, že jsem za Spartu hrál 12 zápasů v Lize mistrů. Navíc se nám hodně dařilo, ale přeci jenom všichni sledují i mistrovství Evropy, mistrovství světa, kvalifikace, zápasy vlastně těch reprezentací. A nehledě na to, že když se vrátím úplně na začátek, tak vlastně, když je člověku 16 let, tak vlastně třeba ta reprezentace do 16 let, pak do 18 let, do 21 let, to samozřejmě otevírá dveře i do toho velkého fotbalu a i ty zkušenosti vlastně z mezinárodních zápasů, ta šance se vlastně měřit s těma nejlepšíma vrstevníkama vlastně z těch ostatních států, to si myslím, že je prostě obrovská devíza. Já měl to štěstí, že jsem vlastně od 15 let reprezentoval až do svých 35 let, takže si myslím, že vlastně ta reprezentace pro mě hrála zásadní roli v té kariéře. Tak já, jakoby nejhezčí vzpomínka je samozřejmě vyhraný turnaj, jo, že vlastně člověk prostě odehraje to finále, dostane na krk ty medaile, a prostě všichni jsou štěstím bez sebe, to si myslím, že jakoby bez debat samozřejmě jedna věc. Ale já nejradši vzpomínám na ten pobyt tam, jo? Že prostě ten tým byl opravdu seskládaný tak, že jsme si sedli nejenom na hřišti, ale i mimo něj. A myslím si, že to hrálo důležitou roli, protože jestli si všichni vzpomínáme, tak vlastně první zápas Francii, ten se nám hrubě nepodařil. Ale vždycky, když nám teklo do bod, tak jsme se dokázali prostě zvednout a ve všech zápasech, vo všechno, tak jsme vždycky dokázali uhrát ty výsledky, které jsme potřebovali. A to si právě myslím, že bylo hlavně tím, že ten tým prostě měl toho týmového ducha a že měl i výbornou partu. A na to si prostě vzpomínám nejvíc, že vlastně i ten pobyt na tom mistrovství vůbec, i ty tréninky, ten proces vlastně i těch zápasů, že prostě mělo takového výborného ducha a že proto si myslím, že jsme i dokázali v tom finále to nakonec urvat, i když samozřejmě první hodinu jsme byli pod tlakem a nehrá a vlastně Francie byla lepší, ale potom vlastně jak ten zápas šel, tak jsme se zlepšovali a nakonec vlastně si myslím, že i v tom prodloužení jsme to mohli možná dotáhnout dokonce i bez těch penalt, ale když už to došlo do těch penalt, tak všichni to zvládli, já jsem jich pár chytil a všichni kluci proměnili, což samozřejmě vždycky hlavní. Jako bohužel prostě se sešlo to, že jednou za 50 let se vždycky najde tým, který překvapí všechny a z ničeho nic vyhraje. Nebo jednou za 20 let, jo, když si vezmeme v 92. to byli Dánové, kteří z pláže prostě přijeli na mistrovství Evropy odpočatý a bez žádných ambicí a očekávání prostě si to tam přijeli užít a vyhráli mistrovství Evropy. Jo, a ty Řekové vlastně se nějakým způsobem trápili ve skupině, vlastně prošli jenom jako z třetího místa prostě na poslední chvíli a to si myslím, že měl takový podobný efekt těch Dánů, že vlastně potom všechno, co uhráli, bylo nad plán a prostě jim se to taky sedlo a byl to takový jeden turnaj, který prostě taky už nikdy nezopakovali, že se jim všechno sešlo. A co mě na to mrzí je, že opravdu jsme měli sílu na to, abychom i v tom finále měli šanci vyhrát a i to, že vlastně to byl jediný stříbrný gol v historii šampionátu a že jsme to zrovna museli být my, který to prostě odnesli. Takže to taky mrzí. Prostě. Takže i po 20 letech, když se člověk podívá zpátky, tak samozřejmě jedna z těch věcí je 21. Na to se vzpomíná krásně a na Portugalsko taky, ale s tím pořád je tam prostě ta, že jsme to mohli dotáhnout do konce, kdyby nás nezastavilo třeba to pravidlo o stříbrném gólu. Protože jsem přesvědčený do dneška, že kdyby se hrálo to druhé prodloužení, že bychom ten gól našli někde. Tak zkušenost to byla k nezaplacení i vlastně v tom, že člověk vlastně zjistil, že když se věci nesejdou a ten tým má trochu štěstí, ne, smůly, takže vlastně všechno může dopadnout úplně jinak, než se předpokládá, protože my jsme vlastně tu kvalifikaci prošli velmi dobře. Zaslouženě jsme vlastně uhráli i tu baráž s Norskem, která byla hodně náročná i díky těm podmínkám, které byly vlastně hlavně třeba v Norsku. Jim se extrémně všechno dařilo, takže to nebylo jednoduché. A
I na tom šampionátu jsme vlastně přijeli ve formě a měli jsme, i vlastně se to ukázalo v tom prvním zápase s USA, kdy jsme vlastně vyhráli jednoznačně 3-0, ale bohužel jsme to odnesli zraněními. A tam vlastně jak Milan Baroš, tak Honza Koller vlastně potom nemohli nastoupit do těch dalších zápasů. Navíc vlastně hned na začátku zápasu s Ganou jsme dostali červenou kartu a vlastně soupeř dostal výhodu VES a vlastně pak se to celý nabalilo a ve finále jsme hráli rozhodující zápas s Itálií, která to nakonec celý vyhrála. Takže ono potom honit vlastně ten postup proti vítězi, pozdějšímu vítězi celého šampionátu, tak samozřejmě ukázalo, jak ten tým byl silný a že prostě pro nás to potom byla dost těžká překážka, kterou jsme nakonec nepřelezli, ale myslím si, že to byla hlavně ta škoda byla, že nás omezili ty zranění, že prostě přece jenom nejsme národ, který má 200 fotbalistů na výběr, ale že prostě kdybychom zůstali v tom nejsilnějším složení vlastně, že jsme opravdu měli všechny hráče zdraví, jako tomu třeba bylo v Portugalsku, tak si myslím, že bychom taky mohli dojít dál a vlastně společně s Itálií z té skupiny postoupit. Ale tam nás bohužel trošku zradili, ta zranění a nenavázali jsme na to Portugalsko. Tak já myslím, že to byl ten zápal pro tu hru, nejenom jako ve chvíli, kdy začne zápas, ale vůbec, že prostě nebyly dny, kdy prostě na masérně nebo v šatně, kdy prostě se člověk bavil o fotbale, prostě o těch ostatních výsledcích, o ostatních zápasech, o ostatních hráčích. Jo, že prostě bylo celkově vidět i to, že vlastně pro tu naši generaci tak ten fotbal byl vlastně nejvíc, nebo ten sport, ten úspěch, že byl nejvíc, protože těch distrakcí zase nebylo tolik. Dneska samozřejmě ta životní úroveň je úplně někde jinde. Těch možností je nespočítaně, jak trávit čas a netrávit to někde v dešti a v zimě na fotbalovém plácku. Takže to je taky samozřejmě složitější, protože já, když jsem neměl kamarády k dispozici, tak jsem se musel zabavit a šel jsem trénovat, nebo jsem dělal věci, které vlastně byly zaměřený na vylepšení sportovního výkonu. Že? Dneska, když kamarádi nejsou fyzicky k dosažení, tak jsou on po online. Že? Dá se propojit a hrát FIFA, dá se hrát spousta jiných věcí a zůstat v kontaktu, takže to zabírá čas a někdy vybírat si, jestli jít do deště a trénovat, anebo pokecat s kamarády doma v teple u čaje, tak je samozřejmě rozdíl. Takže hodně záleží na tom, jak do co chce. Takže jestli člověk opravdu chce být úspěšný v jakýmkoliv sportu, tak musí tomu trávit ten čas a samozřejmě i ten čas s tím tréninkem, aby se prostě zlepšoval a aby měl vlastně ty hodiny tréninku za sebou, který ho potom dostanou na tu nejvyšší úroveň. Když to potom člověk neudělá, nemá v sobě ten motor, který by ho vedl dál a tahnul dál, tak si myslím, že to vždycky je složitější. Já myslím, že v okolo 13-14 let, že myslet na to předtím je samozřejmě důležitý v tom, že člověk nějakým způsobem má tu motivaci trénovat a žene ho to, ale na druhou stranu až do té doby si myslím, že těžko člověk může počítat s tím, jestli tu kariéru udělá nebo neudělá, protože mezi 12. a 14. rokem začíná dospívání, každý dospívá jinak. Jsou hráči, kteří dospívají rychle, takže ve 12. už jsou úplně někde jinde než ty ostatní. A mají obrovskou výhodu. A to se potom srovnává a vlastně v těch 15 letech všechno může být úplně jiné. Mě na tom bavilo to, že byl člověk v kolektivu kamarádů a že vlastně jakoby ten zápal pro tu hru, že se vlastně jakoby spojoval od těch všech lidí dohromady. Jo? Že vlastně všichni měli ten stejný cíl jít do toho zápasu a vyhrát a všechny nás to bavilo a všichni prostě chtěli něco v tom fotbale dokázat a ať už to vlastně v tom věku, kdy člověku je 7-8 let, tak to samozřejmě vypadá reálně jinak, ale taková ta radost toho, že člověk společně něco vyhraje, už tam je, takže potkávat nový kamarády, potkávat nový přátelé, nějakým způsobem naučit se žít v kolektivu a pracovat v kolektivu pro jeden cíl, což bylo vyhrát zápas, tak to pro mě bylo taková přitažlivá síla, která mě vlastně u toho fotbalu jakoby bavila nejvíc. Navíc potom, když jsem vlastně hrál v té bráně, tak člověk je vlastně
prakticky individuální sport zatažený do toho kolektivního, takže mě vyhovovalo to, že na tom hřišti jsem byl spíš taková jakoby individuální jednotka, která vlastně i to, že je brankář a chytá rukama oproti jiným, jo, ta moje role na tom hřišti byla jiná, tak to mě vyhovovalo, ale zase mě na tom bavilo to, že potom člověk jde do šatny a má tam ty spoluhráče, je tam ta parta, je tam ta legrace, jsou tam ty debaty o všem možným a jsou tam ty kamarádi a prostě člověk ty vítězství nebo ty prohry prožívá společně. A to si myslím, že to je prostě na tom kolektivním sportu nebo na tom fotbale je to krásný, že prostě člověk nemá všechno na sobě, jo, někdy třeba si myslí, dneska 5 hráčů hrálo blbě, my jsme kvůli tomu prohráli. Kdyby jsem hrál sám za sebe kolikrát tenis, tak je to lepší, ale není, protože prostě opravdu ta radost společná je, to úplně to bere do jiné dimenze. Tak já vlastně až do léta vlastně díky vlastně podmínkách smlouvy, tak vlastně nemůžu nějakým způsobem pracovat ve stejné pozici nebo v jiném fotbalovém klubu, takže až přijde léto, tak samozřejmě se rozhodnu, kde bude moje budoucnost, jaký budou nabídky, jaký budou možnosti a co se mi bude chtít dělat vlastně ten rok bez té práce oficiálně, tak jsem využil studiem, využil jsem vlastně vzděláváním, využil jsem toho, že strávím víc času s rodinou, jezdím s dětma po fotbalech a samozřejmě můj hokej, takže to jsou prostě to je moje náplň, ale to, hlavně to vzdělávání, ať už fotbalový nebo nefotbalový, tak je samozřejmě to byla hlavní náplň a ta rodina a ten hokej.